Tak. A dáme si takový kratičký příběh o myšce, která chtěla do světa. Na jedné staré půdě starého domu žili myši. Bylo jich tam docela dost, protože v tomhle domě nebydlela jenom stará paní už a nebyla tam žádná kočka, takže ty myši si žili v celku veselým životem, tak šmejdili si po tom domě a po té půdě a občas zaskočili do spíže, tam něco starý paní snědli, ale starý paní to nevadilo, ona i věděla, že tam má myši a i tak občas jim třeba pohodila nějaký sejra nebo tak něco, prostě nevadilo jí to. Byla s tím smířená, byla vychovaná na statku, odmala vlastně žila se zvířátkama a tak v podstatě byla jí ráda, že nějaká ta myška tam občas přeběhla jí přes cestu a paní to prostě brala, že to tak je. No a v té komunitě myší, která žila v tomhle domě a zejména na té půdě, kde ty myši přebývaly, se narodila a rychle vyrostla taková myška, která byla trošku jiná, už tím, že měla lehce jinou kůži, lehce jinou srst, protože myši normálně byly takový šedivý, některý trošku černý, a tadyhle ta byla bílá, byla to bílá myška, ne teda úplně bílá, ale prostě bylo na ní vidět, takhle prostě ty její sestřičky a bráchové, když se narodili, protože jich se narodilo asi 6 těch myší, tak prostě byla šedivá myška, trošku černá, šedivá a najednou bílá a zase šedivej brácha, šedivá ségra. Jo, takže byla to taková bílá myška mezi šedivejma myškama. Už tím byla trošku anomální, už tím byla trošku jiná. A tím vlastně, jak rostla, tak se začala projevovat povahově taky trošku jinak, protože její bratříčci a sestřičky, ty prostě jenom si tak hrály a prostě šťouchali do sebe a hihihi, prostě jo, tahali se za ocásky a šmejděli taky, kde by co snědli, to je jasný, kde bylo nějaký zemíčko, tak to prostě snědli, schroustali to a zlobili samozřejmě a tak. A tadyhle ta myška, ta taky samozřejmě hrála si s kamarádama a taky zkoušela s ním, kde co bylo, ale kromě toho strašně moc ráda si tak jenom sedla a koukala se třeba, co na té půdě je a tak si přemýšlela třeba o tom, co tam je a teď, protože to byla stará půda, na který byly naházeny různé věci, tak ona si třeba sedla na nějakou tu věc a teď přemýšlela, co to asi je, jo. A tak se ptá svých sestřiček a bratříčků, a to je jedno, to je tady něco, hlavně třeba jde potom skákat, jde to okusovat, tak to je skvělý a prostě to. Ale to myšku neuspokojilo tohle, tak šla teda za mámou a říkala, člověče, mamko, myší mámo, co to je tady tohle, tady jsou nějaký ty věci a myší máma jako tak krčela těma ramínkama, myší máma říkala, no to já nevím, to tady mají lidi něco takového, prostě to já nevím, to nás myši nezajímá, o tohle se nestarej. No ale tak tý bílý myšce furt to vrtalo hlavou, co to tam ty lidi mají, co je to jako za věci. A taky tak furt takhle chodila za mámou a furt se ptala, tak ta máma jí řekla, víš co, tak jdi za starým myšákem, teď víš, že prostě dole v podkroví ve sklepě prostě žije náš prapraděda nebo prostě nějaký vzdálený příbuzný a to je starý myšák a ten ví co a jak, jako ten je takový zkušený, ten prostě lecos prolés a tak. Tak teda myška, že jo, tak se běhla dolů po schodech, dala si pozor, aby stará paní náhodou třeba nechytla, ale jak jsem říkal, stará paní stejně ty myšky nechytala, protože v podstatě byla ráda, že má někoho v domě. Tak tadyhle ta naše malá bílá myška, která se mimochodem, to jsem nezmínil, jmenovala Jitka, tak tadyhle ta myška Jitka prostě se běhla dolů za starým myšákem, našla ho tam ve sklepě, jak tam spí, jak tam podřimuje. Taky bylo tak trošku hloupý ho budit, tak teda si sedla před jeho noru, kde byl, nebo
vlezla do jeho nory a tam si sedla vlastně před tu postýlku, kde on spal, tak trošku čekala a myšák, starý myšák jako spal a pak se probudil, takhle to jedno oko prostě si proškráp a řekl, kdo to je, kdo to jsem, koho to sem čerti nesou, že jo? A tak Jitka se představila, řekla, že je vlastně Jitka ze zhora z půdy a že přišla za myšákem se ho na něco zeptat, protože je starý a zkušený. Tak myšák, no jo, tak teda ať mu dá chvíli čas, než se probere do toho světa, tak se myšák teda probral, jako proškráb v obě oči a nasadil si brýle, protože on, jak už byl starý, tak špatně viděl, tak měl takový brýle udělaný, krásný brýle prostě, tak jak některý ty starý myšáci mají brýle, aby viděli na realitu, na ten svět, tak si nasadil brýle a teď uviděl Jitku a řekl, jo, to seš ty, Jitko, no jo, no ty seš ta bílá myška, no tak povídej, co chceš vědět. A tak se ho teda Jitka začala vyptávat na ty věci, co jsou nahoře na půdě, co po nich lezou a co si na nich a pod nima a u nich hrajou s ostatníma myškama, a že Jitku zajímalo, co to je teda. Na co to je, nebo co to je, řekla, že maminka jí říkala, že se tam dávají lidi. A starý myšák tak jako moudře pokýval hlavou a na chvilku se odmlčel. Pak si tak jako hvíznul tím svým už starým dechem, jako z těch plic mu to takový výdech, ale zahvízdalo to. A řekl, a na co to chceš vidět, Jitko? A Jitka řekla, no, na co, mě to prostě zajímá. Mě zajímá, co to je, když tam potom lezem, tak mě zajímá, co to je. Myšák zase tak pokýval hlavou. Teď si promluvil, on měl ještě, jak měl tu myší takhle bradu, tak on tam rostly fousy, takový šedivý, trošku fousky, taková bratka, tak on si jí takhle tu bratku promluvil a řekl, tak tebe to zajímá. Dobře, tak já ti teda řeknu, co to je. To jsou staré věci, které lidé už nepotřebují a jsou to věci, které třeba našli někde ve světě a protože už je nepotřebují nebo protože ty věci už dosloužily, tak je dají nahoru na půdu jako nepotřebné. A tu Jitka úplně zmerčila, úplně se jí roztetelilo dušička a rozbušilo se jí srdíčko, protože ona slyšela to slovo svět a úplně jakoby, když do ní píchne, zareagovala na to a řekla svět? A starý myšáku, co je to ten svět? Starý myšák se tak zahleděl trošku do dály, jakoby až nostalgicky, až pateticky a řekl, no víš, Jitko, svět to je velké místo, kde se děje spousta věcí. A to Jitku úplně roztetelo, protože cítila, že ona je jakoby stvořená pro něco takového, jako je ten svět, a že by to chtěla poznávat, že by nechtěla žít jenom na té půdě a v tomhle domě, a že vždycky tak nějak v duši tušila, že je něco víc než jenom půda a dům, ale protože jí nikdy nikdo neřekl, že je něco víc, a její sestřičky a bratříčky vůbec nezajímalo, jestli může být něco víc, tak ji v podstatě ani nenapadlo, že může být něco víc. A starý lišák jí teď poprvé vlastně řekl něco o velkém světě. A tak Jitka na něj naléhala, ať jí řekne víc o světě, ať jí povídá, protože myšák v tom světě byl, myšák ten svět prochodil, myšák procestoval mnoho cest a hodně zažil, než se na starý kolena usadil právě v tomhle domě. No a tak začalo jejich velké přátelství starého myšáka a malé bílé myšky Jitky. A každý večer vždycky Jitka, po tom, co si odpoledne hrála s kamarádama, co absolvovala myší školu u maminky, to musí, myši musí, takhle malý myšky musí trošku do školy, aby se dozvěděli takový ty nepodstatné věci, jako jak se loupe zrní,
kde co najít ve spíži a tak. To je totiž praktická škola. To není škola o vědění, to je praktická škola. A učí se tam mimochodem taky štrikovat, vyšívat. Ale to jsem trošku odbočil. Takže potom, co absolvovala tadyhletu myší školu a poté, co si dostatečně vydováděla a vynahrála s kamarádama a s bráškama a se segrama, který šli spát, tak vždycky večer Jitka seběhla dolů k myšákovi a ten jí takhle při krásných tichých večerech jenom při petrolejce vyprávěl o světě a o tom, co zažil. A Jitka se do těch jeho vyprávění úplně prostě zbláznila, protože věděla, že tohle je ono a že pro tohle ona je stvořená a že ona chce do toho světa, že ona nechce ten svůj život strávit tak, jako její bratříčci a sestřičky tady někde na půdě a jenom šmejdit podobně a jíst zrní, který je už starý prostě a že ona chce se dostat tam, o čem hovořil starý myšák, to znamená, že zrní roste na poli a že venku je sluníčko a že jsou tam neskutečné věci a Jitka je chtěla poznat, protože cítila, že je pro tohle stvořena. Jitka cítila, že má v sobě cestovatelské geny a že chce poznat něco víc než jenom stěny tohodle starého domu. I po mnoha večerech, kdy jí myšák vyprávěl své příhody a zážitky a když jí řekl, já už ti, milá Jitko, nemám co říct, já už jsem ti převyprávěl celý svůj životní příběh, teď by bylo na čase, jestliže teda chceš poznávat svět, abys našla odvahu a vydala se ten svět poznat. Tak teda myška Jitka zašla za mamkou a řekla jí, že dospěla k rozhodnutí po celodenním přemýšlení, protože pro myš je celodenní přemýšlení jako pro člověka měsíční přemýšlení, protože den v životě myšky to je podstatná událost, to není jen tak. Takže po celodenním přemýšlení Jitka zašla za mámou myší a řekla jí, že se chce vydat do světa. A máma myš spráskla ruce a začala bědovat. Ale Jitko, Ježíš, co je to ten svět? Já to ani nevím. A tady máš všechno. Tady žijeme prostě na půdě. Máš tu bratříčky, máš tu sestřičky, máš tu jídlo, můžeš si tu hrát, máš tu všechno. Proč chceš do nějakého světa? Co blážníš? Co tě to napadlo? Kdo tě k tomu poňouchal? Určitě ten starý myšák ze zdola, že jo? Jako začala máma myš nasazovat prostě na starého myšáka. Já jsem věděla, že tě nemám k němu pouštět. Že tě nemám prostě dolů posílat. Ale Jitka už si to nenechala vymluvit, protože věděla, že je stvořená pro něco víc. A tak máma myš teda rezignovala, zabalila Jitce drobky z buchet do šátku, který jí věnovala, políbila jí na čumáček a popřála jí šťastnou cestu. Bílá myška Jitka se rozloučila se sestřičkama, s bratříčkama, zamávala mámě a cestou, když opouštěla dům, se ještě stavila u starého myšáka, poděkovala mu za všechno, co jí řekl a on jí také popřál dobrou cestu. A potom Jitka podlezla pod prahem domu a zmizela ve světě, zmizela objevovat svůj sen, sen, který si vysnila, sen, který si přála a sen, pro který cítila, že byla stvořena.